Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. V dnešním videu jsme v jiném prostoru, jak si můžete všimnout, jsme v Institutu zdravých vlasů Lukáše Rozbacha a Lukáše Rozbacha tady taky dneska vítám jako hosta. Děkuji ti a já vás taky moc zdravím. Dneska se tady budeme bavit, nebo Lukáš bude odpovídat na otázky, které jste pokládali na Instagramu. Já jsem v návaznosti na to, že jsem sem k Lukášovi docházela na tu trichologickou proceduru asi 5 měsíců a točila jsem o tom video a chodilo mi spoustu doplňujících dotazů od vás, na který jsem ve většině případů ani neuměla odpovědět. Takže jsme se domluvili, že natočíme tady to video, ve kterém budeme, nebo hlavně Lukáš bude odpovídat na vaše dotazy, na téma trichologie, vlasy, pokožka, hlavy a tak. Já se pokusím vám osvětlit ty přirozený principy, jak by měla fungovat vlasová pokožka, aby mohla produkovat hezký zdravý vlasy a čeho byste se jako mě měli vyvarovat, abyste se dostali z té nákupní spirály všech těch různých přípravků, které vás vždycky lehce natchnou, ale zároveň jsou potom po nějakém čase vykoupeni, zhoršení. Nebudu nějakým způsobem hanit konkurenční značky nebo nějakým způsobem chytračit, ale budu se vám snažit logicky vysvětlit takový ty přirozený principy té vlasové pokožky, aby vám to dávalo smysl. To mě třeba hrozně jako vlastně jako překvapilo a mě překvapilo, jak mě to překvapilo, když jsem to byla vlastně poprvé. A vlastně jsem zjistila, jak je to jako jednoduchý, no. Že vlastně jenom jde jako o to, aby prostě ta hlava byla jako čistá a dát jí nějak jako do takové normální kondice a nevymýšlet hovadiny. No. A až jsem byla jako překvapená, jak mě to překvapilo, no. Že jsem furt jako vymýšlela, čím bych jako dosáhla tady toho a tady toho. A právě, že to všechno v uvozovkách začíná hlavně u těch dotazů, protože ty dotazy jsou v podstatě jinýma slovama, je poptávka. A ten trh je schopný zareagovat na jakoukoliv poptávku. Čím ta poptávka je silnější, tak se tím přirozeně koncipuje ten přípravek na míru toho zákazníka. Ale není to řešení toho problému, ale je to odpověď na tu poptávku. A proto i smyslem toho dnešního videa by mělo být jakoby lepší formulování té poptávky, aby se v uvozovkách zkvalitňovala ta kvalita těch přípravků. Jo, počkej, já tady mám model vlasový pokožky. Model, krásný. No tak jo. No, ten je krásný. Takže na tom to budeš jako ukazovat. Já nevím. Názorně. Máme model. A můžeme jít teda na dotazy? Můžeme na dotazy. Jak se zbavit lupů? To bylo docela dost dotazů na téma lupy. Lupy je jeden přesně z těch začarovaných kruhů. Lupovitost znamená, že se štěpí rychleji kožní buňka. Ten přirozený cyklus toho štěpení trvá zhruba 30 dnů, když je to zrychlený, tak my pouhým okem vidíme, že se ta kůže odlupuje. Těch příčin může být celá řada. Vysušená pokožka, která přesně zase rychleji začne štěpit kůži. Může to být různý přemnožený mikroorganismy. Nebo to někdy může být jenom zanešená pokožka různýma stylingovýma přípravkama, silikonama, kdy se na té pokožce navrství určitá vrstva těch přípravků a po nějaký době mají tendenci se odlupovat. Je to ten přirozený i proces toho čištění. Potom jsou různý, potom už závažnější onemocnění, jako je lupenka, různý dermatitidy, pitriázy. A to jsou v podstatě de facto onemocnění, které jsou doprovázeny zase tím rychlým štěpením kožní buňky. Tím chci jenom říct, že je vždycky důležitý přijít na tu příčinu, proč se to rychleji štěpí, proč se tam dělá ta lupovitost. A potom začít řešit ten stav té kůže. Takže buď tam to dodávat hydrataci, nebo po případě tam použít nějaký fungicidní tonika, který zredukují ty přemnožené mikroorganismy. A tím se dostaneme z té nesnáze té lupovitosti. Obecně šampony na lupy vždycky udělají to, protože ta poptávka přesně zní, jak se rychle zbavit lupů, aby nebyly na ramenou, aby nepadaly na obličení. Tak ten princip je vymyšlený tak, že se ta kůže nakrémuje v uvozovkách, aby nebyla vidět ta kožní buňka, jak se štěpí. Tím dosáhneme toho výsledku, že teda nevidíme lupovitost, ale zároveň se rozjíždí ta spirála a to je to,
Že když je kůže něčím zanešená, tak se začíná oslabovat přesně ta její vitalita. Mazová žláza nemůže dobře odvádět maz na pokožku, má tendenci se kumulovat ve váčku a už se na to nabalují další ty vlasové problémy. Jako je třeba po nějaký době padání vlasů po umytí a už se zase dá nějaký příklad proti padání a pořád se to vrství. Ten smysl je v tom, že čím díl vás něco trápí, tak tím díl v úvozovkách tu pokožku držíte oslabenou. A když je oslabená, není čistá, není hydratovaná, není pěkně uvolněná, není prokysličená, tak zároveň jí v úvozovkách bojkotujeme ten přirozený pěkný růst těch vlasů. Takže kolikrát celou tou vlasovou léčbou se řeší jenom to, že se vlastně ta kůže dává jenom do lepší kondice, aby jsme jí navrátili to určitý procento té potence toho růstu a to je ten reálný jakoby efekt a senzace, co můžeme udělat. Mm-hmm. Jako jsme udělali přesně u tebe. Že ty jsi to měla nějakým způsobem lehce zanešený, možná lehce dehydratovaný a my jediný, co jsme dělali během toho půlročního období, bylo to, že jsme to čistili, uvolňovali a ještě jsme to externě prokrvovali a dodávali tam nějakou výživu. A ta potence toho růstu, ta hustota, kvalita vlasů, ta se odvíjí od toho genetického nastavení, hormonálního, celkového stavu zdraví. A tím jsme jenom prostě umožnili tu kůži, aby mohla produkovat ty hezký vlasy. No, nebyl tam ten okamžitý efekt vlastně, to si pamatuju naopak, že vlastně takový to hodně krátký období po začátku, takový ten první měsíc, že to fakt jako jsem z toho byla nešťastná, protože ty vlasy byly prostě takový jako nějaký prostě slabý a hodně se jako mastily a tak, jak se to dávalo nějak jako do pořádku. Ale potom jako po nějakých prostě třeba dvou nebo třeba po dvou měsících se to fakt jako začalo zlepšovat a potom půl roce jsem byla úplně nadšená. No tam je důležitý i vydržet, někdy se to zase může použít jako, aby člověk nebyl skeptický. Nebo většinou je skeptický, protože čím z těch přípravků vyzkoušíte a ono vás to přesně vždycky natchne, vykoupený zhoršením, tak je to neustále taková sinusoida, ale pořád s mírnou tendencí jakoby klesání. Tak je člověk potom jako skeptický a potom, když se to nějakým způsobem začne řešit a ono se to vlastně ještě zhorší a začne se to víc masit a dělá se větší lupovitost, tak se ta skepse ještě trošku naroste, ale potom, jak začne člověk získávat jako tu důvěru, spadne z něj to napětí a už cítí hlavně, že to jde správným směrem. Takže nikoho jako vždycky nesnažit se ho utáhnout na ty senzace, ale říct mu přesně ty reální možnosti, které jsou. Teďkon ti to může trošičku víc spadat, teďkon se to může víc mastit, nepropadat panice, je to ten přirozený vývoj, čistí se to, padají vlasy mrtví. Ty, co vypadnou, jsou mrtví, hezky si to i uvědomit, říct si, ty jsou mrtví, pořádně se to musím umýt, přitlačit na tu kůži a všechno, co mi vypadne, tak mi dává šanci, aby v těch váčcích začal růst nový vlas. A já se jenom snažím už držet potom ten váček pěkně čistý a vyživený, jak může růst. Na to padání vlasů tam byly taky dotazy. Byly tam jednak dotazy na téma ročních období. Jestli je běžný, že v nějakým ročním období padají vlasy víc, třeba na jaře hlavně. A potom tam byl dotaz na padání vlasů po porodu. Tak první ty roční období. Zase trošičku ze široka. Vždycky v podstatě bychom měli sledovat trošku tu svoji tělesnou schránku a co nám naznačuje. Ty výkyvy padání nebo toho narušení toho růstového cyklu jsou nejvíc na podzim a možná lehonce na začátku jara. Je to taky z toho důvodu, že na podzim začínáme mít menší přísun vitaminů, menší přísun slunečního záření a lehonce ten organismus tak jakoby zvadne. To nám může narušit lehce ten růstový cyklus. Potom obráceně, lehce před tím jarem něco podobného, přichází jaro, jako přesně už konec třeba toho března a začíná se posilovat naopak ten růstový cyklus a kulminuje to někdy o prázdninách červenec, kdy naopak toho sluníčka je hodně, víc vitaminů v jídle a celkově jsme takový silnější a tím se posílí i ten
růstový faktor. To pak samotný souvisí i s tím, že přesně jakýkoliv oslabení v životě přijde jako ve formě nějakého onemocnění, užívání různých léků, antibiotik a tak dále, tak všechno, co nám oslabí tu tělesnou schránku, tak se to může lehce podepsat na tom růstovém cyklu. U každého je to individuálně, zase v tom hraje velkou roli to genetické nastavení, jakou má ten daný jedinec, hustotu a tak dále. Jo, třeba na mě má vždycky jako obrovský vliv stres na tady to. Jednak na pokožku jako celkově, mě se to jako odrazí na pleti a potom s odstupem několika měsíců vím, že když jsem měla nějaký opravdu stresový období, tak s odstupem několika měsíců se mi to jako projevilo na vlasech. Může být. Těch teorií je celá škála. A jde vlastně přesně o to. Přijdeš do nějakého stresu, jednak to může být doprovázený různýma žaludečníma nervózama, horší příjem potravy a plus někdo má, že v tom stresu má, že se má tendenci lehonce napínat horní část pokožky, jak je v takové tenzi. A ta vrchní část je i tak hůř geneticky prokrvená, to krevní zakončení je tam slabší. A když se k tomu přidá ještě jakýkoliv napnutí, jako ztráta té elasticity, tak se tam ještě víc zkomplikuje to prokrvení a hůř se začne zásobovat ta vlasová cibulka a ten vlas lehonce tak jakoby citlivý. To už samo o sobě začne dělat první dojem, že těch vlasů je míň a může se přesně narušit ten růstový cyklus a je tam to padání. Ale nicméně, kdykoliv se vám stane to, že se ten růstový cyklus naruší, tak není potřeba propadat panice a naopak tam nedávat žádný přípravky proti padání. Ten přípravek proti padání je většinou na bázi alkoholu nebo kofeinu. A ta pointa je v tom, že ten alkohol má prokrvit víc pokožku a tím pádem mají teoreticky větší množství zásoby v tom krevním řečišti do té cibulky. Nicméně, vedlejší účinek toho alkoholu a kofeinu je, že to hlavně prokrví mazovou žlázu, která má tendenci produkovat větší množství mazu a zároveň dehydrataci. A dehydratace nese sebou ruku v ruce to, že ta kůže právě začne ztrácet tu svoji elasticitu a vysouší se. Když je kůže suchá, tak ta žláza je ještě víc pobídnutá, aby produkovala to víc toho mazu a ten maz se kumuluje v tom váčku a tím pádem tam udělá jako takovou pomyslnou kotvu na té cibulce a ten vlas tam líp drží na té nečistotě a na té napnutosti. Takže jsme zase u toho, že vám to udělá ten pěkný výsledek toho, že krátkodobě vlasy nepadají, vás to jako vám spadne to napětí, ale zápětí se může rozjíždět to, že začínají problémy s lupovitostí a následně zase padání třeba u mytí vlasů. Takže jednoduchý mechanismus, si řekněte, když mi náhle začnou padat vlasy jako u mytí nebo i přes den, tak vím, že se něco událo třeba 2-3 měsíce zpátky, buď to nějaký klidně hormonální výkyv nebo to nějaké oslabení organismu. A ten organismus si to sám vyřeší, sám si to zharmonizuje a obnoví se ten růstový cyklus. A váš úkol je jenom držet tu kůži po tu dobu, anebo i do budoucna už přirozeně, jenom v hezký kondici. Zní to jako málo, ale v úvozovkách je to... Je to to nejvíc vlastně, no, co se to tomu vlasu může dát, jo, aby to bylo dobrý jako do budoucna. Ale přirozeně má každý tendenci tam dávat hodně věcí, protože nechce nic zanedbat a dělá to tam ve svý jako nejlepší víře, ale bohužel nevědomně si tím může právě ještě víc vygenerovat různý další problémy. Takže i proto, když se dělá jakákoliv diagnóza, tak je tam i důležitý zmapovat trošičku tu historii hygienických návyků, jaký přípravky člověk vybírá, co od nich chce a po jakým tom žánru šahá. A od toho si právě můžeme odvodit, co všechno mu to mohlo způsobit a do jakého stavu se to až dostalo. A to se musí rozmotat a všechny věci se rozmotávají jenom do toho bodu, že chceme, aby byla čistá, hydratovaná, uvolněná. Zní to pořád jako dokola, ale pořád se to ještě jako důrazně nechytlo.
A je třeba, třeba když se budeme bavit o tom, že třeba vlasy jako po porodu padají víc, jako obecně známý, tak je tam něco, samozřejmě je to nepříjemný, spousta žen s tím jako i počítá dopředu, že se tak stane, ale je tam něco, čím tomu můžeme zabránit, nebo čím můžeme kromě toho, kromě takového toho běžného postupu, který normálně děláme, i když jako víme to všechno, že prostě máme tu pokožku držet v čistotě, tak jestli je něco, čím třeba tomu můžeme ještě jako lehce pomoct, nebo jestli je to prostě takhle daný. Je to spektrum mnoha věcí a zase se dostáváme k té jednoduchosti, takže vlastně nejvíc tomu pomůžeme, když tu pokožku neustále budeme držet v té pěkné kondici, a to samé platí na celý ten lidský organismus. Takže u toho porodu se jedná hlavně o velký výkyv té hormonální hladiny. Na začátku těhotenství, když žena otěhotní, tak se to lehounce zhoupne, trošičku se může narušit ten růstový cyklus, že vlasy lehounce začínají padat. A pak kolem 2. 3. měsíce se hodně posílí ta hladina hormonů a ten organismus je v podstatě hodně nadupaný tím hormonem, tím růstovým. A vlasy naopak jsou větší procento v růstové fázi, vlasy líp vyživený, lesklejší. A taky tím, že menší procento vlasů padá, tak si na to jakoby ten jedinec zvykne, že mu vlastně vlasy vůbec nepadají, že jsou krásný, ale po tom porodu vlastně dojde zase k nerovnováze těch hormonů a větší procento vlasů spadne do té výpadkové fáze. Je to individuální to procento, ale může to být klidně objektivně 15-20%, což je oproti tomu stavu těhotenství, kde tam je třeba 3-5%, tak je to velký výkyv, ale hlavně se k tomu přidává potom spánková deprivace, což zase oslabuje celkově ten organismus, takže vyčerpání, to může ještě přidat tomu, že se ještě víc naruší ten růstový cyklus. K tomu se přidají různý přípravky proti padání vlasů, takže se přidá dehydratace. Taky nežijte v tom, že existuje něco, co se dá zvenku na pokožku a ono nám to posílí organismus, nebo to srovná hladinu hormonů a tak dále. To jsou prostě... To jsou věci, které zvenku jako se neobjeví. Takže leda jako nějaký prostě vydržet, trpělivost, držet tu pokočku v dobrý kondici, ono se to samo dá zase do pořádku, nebo případně nějak zkusit spíš jako třeba nějak s těma hormonama, nějaká hormonální yoga nebo něco takového, jako spíš ale jako se zaměřit tady tom, tu péči prostě nechat tak a zaměřit se třeba na ten jako vnitřek, na tu psychickou stránku. Zvažovat takový ty reální spíš reální možnosti a vždycky jakýkoliv to padání vlasů nebo nějakou nesnáze na té kůži brát jako upozornění a odraz toho vnitřku. Takže spíš se vždycky snažit jako vzít to jako indíci, co by to asi mohlo být, než se obráceně snažit na to něco dát, aby se to utlumilo nebo potlačilo a vlastně z toho nedostaneme ani tu informaci. Tak by člověk si měl jako sám sobě naslouchat a zjistit, co je to za volání zvnitřku. Hodně dotazů na mastné vlasy, na rychle se mastící vlasy. Jo. Co s tím dělat, aby se ty vlasy tak rychle nemastily? Teď on to přesně začne dávat ten dojem, že to je vlastně jednoduchý a nejde o nic jiného, než o to, aby ta kůže byla v té hezké kondici. Mě to i mrzí, já bych nabít jako rád nějaký nový informace, ale mě prostě všechny cesty vedou vždycky jenom k tomu, k té hezké kondici, že zvenku nemáme šanci to právě jakýmkoliv jiným způsobem ovlivnit. Takže maštění vlasů zase můžeme mít několik důvodů. Trošičku se i nad tím zamyslet, zjistit, jak dlouho se mi to mastí, co se asi před tou dobou událo a tak dále. Byli jsme u těch hormonů, tak zase vždycky, když je jakýkoliv větší výkyv těch hormonů, jako je třeba vysazení antikoncepce, což nám podobně simuluje jako ten porod, tak může dojít k tomu, že ta mazová žláza začne produkovat větší množství mazu. Když je tam větší produkce, tak ta žláza to nestačí jakoby odvádět na tu kůži,
plus když se potom ještě nepoužívají vhodné přípravky, které tu kůži drží čistou, tak ta má zase tendenci se něco nakumulovat, pak se udělá lehký zánět na té žlázce a udělá to formu jako akné. To nejvíc známe z obličeje, ale někdy se to může udělat i v té pokožce, na té vlasové. Ale v té vlasové pokožce většinou dochází k tomu, že prostě ta žláza tam pumpuje větší množství toho mazu. Když to je způsobený právě tou hormonální disbalancí, tak víme, že zvenku neovlivníme tu hladinu hormonu. Takže jsme odkázaní v podstatě čekat, než se stabilizuje ta hladina hormonu a během toho už vybrat jenom nějaký přípravek, který je koncipovaný tak, že vím, že tam je větší množství mazu a že ho klidně každý den, nebo podle frekvence toho mytí, líp spláchne z té pokožky, ale aniž by narušoval ten ochranný lipidový plášť. A přirozeně nám zase trh nabízí celou škálu přípravků proti maštění, protože ta poptávka je silná. A ta poptávka zní, nechci, aby se mi mastily vlasy, nechci si mýt každý den vlasy. A ten šampon je koncipovaný tak, že zase většinou má v sobě složku jako alkoholu a tak dále, aby v podstatě vysušil tu kůži. A když se ta kůže vysuší, tak je suchá. Takže už nám to zapadá. Ne, když se ta kůže vysuší, tak nám to oddálí frekvenci toho mytí. Takže toho zákazníka to udělá šťastný. Jenomže teď je to zase ten signál, že tou suchostí je to ten základní jako stavební kámen té dobré kondice, takže to jí vezmeme. A ona pak zase začne dělat nový a začne dělat obranný mechanismy, jakože naopak ta žláza pak začne produkovat ještě větší množství mazu, aby tu kůži chránila před vysušením a popraskáním. A takhle se to celý nabaluje. Já jsem ještě jako k tomu chtěla dodat takovej můj pocit, a nevím, jestli je správný, že to, že se někomu ty vlasy mastí víc a někomu méně, i jako daný, ne? Jako geneticky, protože já třeba mám kamarádky, který od jak živá prostě mají ty vlasy takový ty hustý, pevný a myjou si vlasy třeba jednou za 5 dní a myjou si je už jenom proto, že prostě musí, ani jakože mají ten pocit, že by měli, ani ty vlasy vlastně nemají mastný. A já třeba od jak živá, už co jsem byla malá, jsem si vždycky myla vlasy ob den, maximálně ob dva. Že by jsem si nikdy jako 5 dní neumyla vlasy, to bych je měla hrozně masný. Takže já jsem to tak měla daný a i teď vlastně po tom, co jsem prošla tou několika měsíční jako procedurou, tak je to samozřejmě lepší, ty vlasy se mi mastějí míň, ty vlasy jsou v lepší kondici, ale stejně je jako myju ob den. No a pak je přesně důležitý se s tím v uvozovkách smířit, znát to svoje nastavení a s tím pracovat. A bylo tam několik dotazů na suchý šampony, jestli je to jako špatně, jestli je to dobře, jestli to, a celkově asi bych to i tak jako koncipovala jako suchý šampon, nějaký jako stylingový možná i produkty. No, suchý šampon má svoje velký zase jako místo přesně u toho, u té mastící se pokožky. Když někoho obtěžuje to mytí vlasů, je to někdy náročný a vlasy jsou delší a pak z těchto fénovat a tak dále, tak zvolí cestu suchýho šampónu, ale jenom v úvozovkách z pohodlnosti, takže s tím vyřeší to mytí. Já bych byl odpůrce jenom toho, aby se s tím neřešilo mytí, ale že se dá použít, když přijdete z práce, potřebujete jít na nějakou schůzku, nechcete, aby jste měli splitný vlasy u pokožky, tak tím vyřešíte tu estetickou část. Protože na tu estetickou část se nesmí zapomenout, protože ta je ta nejdůležitější, proč se vlastně všechny ty ceremoniály kolem těch vlasů dělají. Takže to musí být nějaký rovnováze. Obecně nemůžu říct, že by suchý šampon nějakým způsobem byl blahodárný pro tu pokožku. Je to v podstatě prach, který na sebe natáhne tu masnotu a vy ho sklepnete z té pokožky. Mazová žláza může díky tomu začít produkovat větší množství mazu, nebo to tu kůže může vysušovat, a tak dále, a tak dále. A samozřejmě někdo má zdravou tu pokožku, silná genetická informace a jednou za čas si ho dá přesně z časových důvodů, nic se neděje. Tak si přesně ošahá
tu jeho možnost toho účinku, ví, kdy si to může dovolit, ale neřešte s ním jako problémy toho maštění, nesintenzivňujte že je třeba si uvědomit, podle mě, že vlastně, ať se to jmenuje suchý šampon, tak to vlastně není šampon, není to jako něco, co by vlastně ty vlasy umylo, ale je podle mě potřeba ten suchý šampon brát jako jiný stylingový přípravky. Něco, co udělá nějaký jako efekt, ale je potřeba potom ho z té hlavy vymýt a udělat normálně, jako klasicky si umýt tu hlavu, aby byla čistá. Slyšela jsem takovou z mýho pohledu blbost, že by se vlasy neměly mít tak často a že čím se ta pokožka myje častěji, tím se vysušuje, tím se ty vlasy víc mastějí a že je lepší tam radši dát ten suchý šampon, než jako dřív umýt. Že je lepší dát třeba na 2 dny zachraňovat suchým šamponem, než třeba mýt vlasy každý den. To se odvíjí už ty teorie od toho používání přesně těch přípravků, jak jste v té spirále. Když ta pokožka je zdravá a přesto se víc mastí, že to je přesně, jak jsme říkali, je tam větší množství těch mazových žláz a má to nějaký podtext, ten organismus třeba chce detoxikovat něco a pouští to přes ty mazové žlázy a tak dále, tak se vybere šampon, který přesně líp stáhne ty nečistoty, masnoty a nenaruší ten ochranný lipidový plášť. To je ta podstata. A tím potom můžete mít klidně každý den. A není to o tom, že by se vám do budoucna mastili víc. Ale když na tu kůži dáte přesně ten šampon proti maštění, který to bude vysušovat, tak čím častěji myjeme, tím snáž vygenerujeme tu suchost a následně zase maštění. A suchý šampon můžeme teda přeložit tak, že to je mechanický odstraňovač mazů z pokožky. Mm-hmm. No. A šampon máme zakodovaný tak, že napění rozpustí ty nečistoty a spláchneme je pryč. To znamená, i když je tady otázka, jestli je problém umývat denně vlasy, není to teda problém, ale je potřeba vhodný šampon na to. Přesně tak. Tady byla taková otázka na oleje. To je zajímavý, protože to je dneska takový jako téma různý kokosový oleje, arganový oleje, co si myslíš o používání kokos, tady těch různých olejů a je vyloženě otázka, jestli je to jako přínosný v péči na uživatele. Jo. Obecně, jakoby na všechny ty problémy, co jsme se bavili, tak nechci nic vyvracet nebo být k tomu skeptický, protože všechno má nějakého svého uživatele. Za mě, co mám vypozorováno, olej nemá žádný větší smysl pro ty vlasy, že by je nějakým způsobem hydratoval nebo vyživoval. Za mě olej je vhodný dát na vlasy, které jsou zdravý, nasycený vodou, čili jsou hydratovaný, a když se na ně olej dá, tak potáhne tu strukturu toho vlasu a ten vlas se nám zrcadlí, takže nám dává lesk. Takže pěkný, ideální, plus v různých přímořských oblastech to může mít roli nějakého ochranného filmu před UV zářením. Nicméně bych ho nepropagoval tím stylem, že je vhodný na suchý, roztřepený vlasy, který se lámou a tak dále. Protože to je i ta cílová skupina, která ho nejvíc poptává ve víře toho, že to nějakým způsobem ten vlas zvenku hezky hydratuje a vyživí. A tam se spíš stane ten fakt, že suchý vlas má otevřenou tu svoji strukturu, tu kutikulu, a ten vlas má do sebe tendenci tady ty jemné oleje natáhnout. A čím víc se ten vlas nasytí tím olejem, tak se víc naopak jakoby rozklebí ta jeho struktura a do budoucna ten vlas naopak budí dojem, že je suchý, krepatej, mají tendenci se víc lámat vlasy. Ale protože ta informace padla, že je hydratační, výživový a arganový nejlepší olej na světě a za studena lisovaný a pořád to graduje ty... Při měsíčku. No, přesně. No, ono tak, to tak i působí vlastně, ty vlasy vypadá jako hezčí, když se to tam jako nanese. No. Ale tím ten zákazník je čím dál tím víc zmatený, protože on si tam dává nejlepší věc světa, všem to pomohlo
ale jenom jemu to nepomohlo a jemu se lámou konečky a je to špatně. Pak tady mám dotaz na, jestli je škodlivé vlasy sepnout, nějak jako sepnout, jestli vadí vlasům, když se třeba často nosí nějaký skřipec nebo culík, nebo jestli je těm vlasům líp rozpuštěno. Celá tady ta rubrika toho mechanického, jakoby tý úpravy vlasů, co se týče culíků, výčesů, žehlení, fénování a tak dále, tak je v podstatě jenom na vás, jestli vás ta gumička táhne, je to nepříjemný, tak vám v podstatě ta kůže dává signál, že jí to není, příjemný, takže je zapotřebí to povolit. A se vším logicky si jako hrajete, takže dlouho se pořád opakovalo, že foukání je špatný. Tak foukání vlasů je špatný, když budeme foukat vařícím vzduchem, ucítíme v místnosti, že se pálí vlasy, anebo si ještě nakonec spálíme tu kůži. Tak tomu se nedá říct, že je to zdravý, prospěšný foukání. Ale když už k tomu přistupujeme tak jakože s přiměřením vzdálenosti, na střední teplotu, jenom v podstatě tím středně teplým vzduchem odstraníme tu vodu, aby tam dlouho nepůsobila. Plus se třeba naučíme foukat ty vlasy po struktuře toho vlasu, nějakým způsobem kartáčem občas pročesat, aby se pořád ta kutikula přirozeně uhlazovala. Tak to jsou hezké formy, jak foukání, tak kartáčování a tak dále. A to samé s gumičkou. Prostě nic, ať vám není nepříjemné. Potom je tady dotaz, jestli se dá jednou provždy zbavit seborojické dermatitidy. To je zánět mazový žlázy a je takových několik úrovní, ale je to o tom, že na žláze se udělá zánět a v té horší formě vyteče ten hnis ven na tu pokožku a v té mírnější je, že na kůži máme všichni různý mikroorganismy, plísně a ta plíseň, když tam má ten zánět, tak se rozmnoží a začne to narušovat štěpení kožní buňky a takový různý nesnáze. Pomocí kosmetických přípravků to nejde. Kosmetické přípravky tam mají zase jenom tu roli, že tu kůži drží co možná v nejlepší kondici, aby ten kožní projev byl co možná nejmenší. Pak přesně přichází na řadu ty stravovací návyky, pitný režim a v podstatě celková kondice toho organismu. Takže dá se utlumit do takové míry, že ji nikdo neuvidí, vás nebude trápit žádný svědění, žádný záněty, ale pořád už stejně v životě žijete v tom, že k tomu máte sklony. A kdykoliv v životě přijde nějaký silnější zase to oslabení, i klidně, jak jsme si říkali, ty výkyvy toho padání podle změny ročního období, tak tady ty formy oslabení vždycky můžou lehonce rozjet tu seborejskou dermatitidu. Je to prostě věc, s kterou se musíte naučit pracovat a přizpůsobovat tomu prostě ty hygienické návyky a ten životní styl. A pak se dá jí držet poměrně slušně pod kontrolou. Jestli jsou obecně drogérkové šampóny takový zlo? Ta drogérie jsou v podstatě pomůcky na barvení vlasů a na úpravu vlasů pro toho zákazníka domů. Drogérkové šampony se nedá říct, že byly absolutně špatný. Většinou mají v sobě silikon, který není rozpustný ve vodě. To je to zlo, který obalí ten vlas, protože ty vlasy jsou převážně spálený z těch barev, protože ty zase dávají větší obsah peroxidu, protože ty barvy neví, na jaký druh vlasů jdou, na jakou kvalitu, jakou jdou krejt šedivost. Plus to tam zákazník nechává delší dobu působení, protahuje to do konce vlasů, tím ten vlas už přesytí tím pigmentem. Takže to obnáší spousta takových drobných nesnází, až se to dostane do té formy, že ty šampony nemůžou mít silikon rozpustný ve vodě, musí mít ten silnější, který to víc obalej ten vlas. Aby i ten v uvozovkách obyčejný zákazník té drogérie mohl aspoň trošku dostat tu senzaci, co mu říká ta reklama. Protože on nakupuje na základě té reklamy a vidí tam ty krásné vlasy. Nicméně ten, kdo bude mít zdravou pokožku, bude mít hezký kosmetický přípravky teda a dá si tam jednou za čas šampon z drogérie, tak mu to udělá neskutečnou show, protože ten vlas se silně obalí tím silikonem a vypadá to krásně. Ale zase si pomyslně musíte představit, že
je to nějaký bonus a čím častěji ten bonus tam budete dávat, tak on vybere tu svoji potenci toho hezkého, začne si brát tu dáma. Ty kadeřnické přípravky mají silikon rozpustný ve vodě a to znamená, že nezanáší tolik tu vlasovou pokožku, ale spíš ulpívají na tom vlasu a dělají ten hezký estetický dojem. Takže zase nemůžeme úplně odpískat silikony. Podle mě jsou silikony nejvíce revoluční objev v kosmetice a kort ve vlasový a mají tam obrovské svoje opodstatnění a bez nich by v podstatě ta estetická krása nemohla fungovat dál tak, jak funguje. Takhle to mám vlastně já, že já používám ty standardně na takovýto běžný mytí používám ty produkty od toho Kapidermu a potom mám svoje, takový ty mám ten svůj šampon na objem, který jsem dřív používala vlastně na každý mytí. Mám masku, že jo, takovou tu uhlazující, která mi udělá ty hezký vlasy, kterou jsem taky dřív používala prostě prakticky obden a to už nepoužívám na běžný denní bázi, ale když si chci udělat jako hezký vlasy jednou za čas, tak mi to udělá opravdu jako wow efekt. Ale sama jsem dřív poznala, že když jsem to používala každý den, tak jednak ten efekt nebyl takovej, jako je teď, když to použiju jednou za čas a ty vlasy jsou hezký a zdravý a druhak je to, jak jsi říkal, vykoupený potom tím následným jako zhoršením. Máme poslední dotaz, je tady, co s tím, že mám některé vlasy tenké a jemné a některé silné a drsné? Jako asi, že jsou, chápu to asi no. Takže má vlastně vlasy namíchaný z jemných a silných. No to nevíme. To je zapeklitá otázka a to můžou být jako vlasy, které už tam jsou delší dobu a nějaký nový podrůstaj a může to budit dojem, že jsou slabší, plus ta kůže je nějak nově zanešená, ale to je tak strašně specifický, že to jsou přesně ty případy, kdy to vyžaduje tu diagnózu. Trošku se podívat i do té historie přípravků a i různých úprav a potom se to dá nějak tak jakoby aspoň trochu odhadnout. Ale takhle neznám odpověď na každý otázky a pak to může být zkreslený. Prostě to nejde obecně. A i všichni si dávejte pozor na ty obecné rady. Vždycky to nějak jako zkonzultujte sami se sebou, jaký z toho máte pocit, všechno, co se do vás moc jako přísně tlačí, jakože to musíš mít a bez toho neexistuješ a bez toho ty vlasy nebudou v pohodě, tak vždycky všechno opatrně. Třeba i často ta zmiňovaná metoda bez mytí šampónu. Teoreticky by to bylo úplně nejbáječnější, ale zase do toho jakoby nehraje to životní prostředí a tak dále. Prostě ne vždycky jde všechno. Protože bez mytí šampónu jako pro mě osobně teďkon je to takový jako trend, že se vlastně myje jenom vodou, ale kdybych asi žila někde v pralese, tak si to jako dovedu představit, ale já mám pocit, sama poznám, když jsem týden na chalupě na vesnici, kde prostě projede jedno auto za půl dne, tak mám ty vlasy, myju si je méně často, ty vlasy jsou takový čistší, ale když jsem ve městě, když jsem třeba v Praze, tak fakt jako za ten jeden den mám ty vlasy prostě mastn a cítím, že je mám špinavý a prostě cítím, že jako potřebuju to tím šamponem vymejt ty hnusy, co tady všude z těch vejfuků jako jdou. No a Lukáš si vymyslel takovej projekt, půjde o něco takového podobného, jako že já jsem vlastně tu svoji proměnu nebo něco takového jsem dokumentovala já na svém YouTube. Když jsem přišla k Lukášovi poprvé, tak jsme se na tom takhle domluvili, že uděláme takovou barterovou spolupráci, kdy já od Lukáše dostanu zdarma tu jeho péči, ty produkty, ty procedury a já to budu dokumentovat pro svoje diváky, všechny diváky, který zajímá tady ta tématika. A Lukáš by teďkon chtěl to udělat i pro víc lidí, který mají nějaký třeba jiný problémy. Ano. Tak nás napadla myšlenka, že bychom dali takovou nabídku pro lidi, kteří mají nějaký těžší onemocnění vlasový, jako jsou přesně různý ty seborojické dermatitidy, lupenky, pityriázy. Prostě cokoliv většího, co se děje na té vlasové pokožce, začínají být nebo už jsou přesně skeptický, vyzkoušeli všechny přípravky, stálo je to x tisíc korun a začínají mít pocit, že v tom jsou sami a že nemůžou najít tu cestu ven. A ta nabídka zní tak,
že by se nám přihlásili potom na náš e-mail, který zní Jana, tady to napíšeme, @lukasrozbach.cz, a tam by poslali svoji fotografii a nějaký stručný příběh toho, co se děje, a my vybereme 10 z vás a těm já zajistím nějakou individuální péči, která bude třeba od 3 do 6 měsíců, kdy se postarám o veškeré kosmetické přípravky, salonní ošetření, které budou zase individuálně podle toho problému probíhat třeba klidně i každý týden nebo jednou za 14 dnů. A v podstatě udělám maximum pro to, abych vás dotáhnul do nějakého stavu, kdy ta pokožka začne být přesně v té lepší kondici. A tam názorně potom i v těch videích, které budou vygenerované třeba za 30 dnů, uvidíte, jaký smysl velký má právě jenom v úvozovkách ta hezká, ta dobrá kondice té pokožky. A od vás, ty, co se přihlásí a chtěli by podstoupit tu léčbu, tak bychom vlastně to potřebovali zdokumentovat. Takže by to celý obnášelo nějakou videonahrávku z diagnostiky plus možná nějaký malý medailonek o tom jedincovi, nějaký video z průběhu té léčby, fotografie před, po, může se tam potom možná i vymyslet nějaký třeba rozmazání obličeje nebo něco, kdyby někdo nechtěl být viděn. A to by si se postaral ty sám, jakože sám by si to točil, fotil, takže od toho člověka, pokud by byl vybrán, tak by si chtěl jenom to, aby vlastně sem docházel, aby byl ochotný podstoupit celkovou tu léčbu a byl ochotný se nechat nafotit, natočit, případně třeba z domova, ještě sám třeba natočit nějaké svoje pocity, nějakého třeba, když si doma myje hlavu a tak. Jo, jde nám co nejvíc o ty autentické reakce přesně i toho zákazníka, který je doma, aby se potom mohl na to kouknout ostatní lidi, kteří něco trápí, najít se v tom a vidět, že je ještě nějaká možnost a nějaká cesta a že to je položený prostě na těch reálných možnostech. Léčbu by samozřejmě byla celá hrazená, vás by to nic nestálo, akorát by vás to stálo tu disciplínu a to docházení na ty procedury a dělat to prostě v co nejlepším přesvědčení. Takhle bych to viděl. Určitě. A jinak odkaz na stránky já dám dolů do popisku videa, takže i kdo třeba se nechce do tady toho přihlásit, nebo by nebyl vybraný, nebo by chtěl nějakou konzultaci, ty tam máš i nějakou jako poradnu, je to tak? Nějaký otázky, odpovědi takový nějaký? Máme tam taky ty nejčastější dotazy, ale úplně ideální je se objednat na diagnózu, má to osobní ráz, je to v soukromí a dozvíte se jako o hodně víc věcí. Není to prostě na té obecné rovině, kde se to přesně může vždycky ten výklad rozcházet potom s tou realitou. No tak jo, myslím, že to máme všechno. Všechny informace, odkazy, ještě ten e-mail na to odesílání těch fotek a těch popisků do té soutěže, tak všechno bude dole v popisku videa. Dokdy to mají to lidi posílat? Je tam nějaký, aby se na to video nikdo nepodíval za 30 dnů a neposílal pořád? To jsme nějak tak nepromýšleli, ale máme v plánu těch akcí dělat víc, takže i kdyby se někdo ozval za 30 dnů. A jde nám opravdu o ty lidi, kteří nenašli pomoc u kožních lékařů, u nějakých alternativních postupů a jsou prostě nešťastní, smutní, trápí je to, je tam nadměrná lupovitost, cvědění. Věda, jak se přihlásí někdo, kde je trošku šťastný. Jo, tam nechci. S úsměvem to nechujte. Naopak, vlastně čím šťastnější a pozitivnější člověk, tak já bych byl moc rád, protože s tou druhou partou je to komplikovanější. Ale aby prostě bylo co řešit a byl tam jasně vidět ten progres. Dobře, tak jo, tak to máme. Tak já ti děkuji za
vyčerpávající odpovědi na všechny otázky. Bylo to zajímavé, bude to asi takový delší video pro fanšmekry, ale vlasový fanšmekry, ale myslím si, že pokud prostě nikoho, já sama, když mě to trápilo, tak jsem tady těch videí zkoukla x a strávila jsem 5 hodin jenom u videí na tohleto téma, takže věřím, že si to své diváky najde. Já se loučím tady s Lukášem, loučím se s vámi, moc vám děkuju za shlídnutí. Jestli se vám video líbilo, tak dejte dole like, mějte se krásně a já se na vás těším zase příště u dalšího videa. Děkujeme, nashledanou.